Dámy a pánové, přeju vám všem krásný poslední den v únoru, dneska 29.2. a za 8 dní nám začíná nová sezóna, dneska se zase pojáme na Reset Fortnite Shopu. Odpoledne očekávejte stream na hlavním kanále, kde se společně podíváme na Titan Event a potom by se měli mít možnost ničit řetězy Pandořiny skřínky, takže bude z toho stream. Takže když tak doražte a pojďme kouknout na Fortnite Shop. Uvidíme se dneska něco nového nebo vzácného zpátky, auta jsou stajný, novej emote. OK, má zajímavou ikonu, což by nemusel být špatný, překřížené ruce, jdeme na to. Je to rare, ale já mám vypnutý copyright. Jo, už. Počkat, co? OK. Když na to, bude to určitě Icon Series, akorát zase to je bugnutý nebo bugnutý, takže to není vidět. A když na něj kliknete takhle, tak to nedělá žádný zvuk. Irk, ale myslím si, že to je od nějakého rapera, nevím, nepoznám. Už. Hele, za 300 to jde, když to není za 500, tak to je v pohodě. Takže novej Icon Series emote znova, já už se nedivím, kolik těch Icon Series. O, ona má LEGO variantu, tak to jsem nevěděl. Star Flare dostala LEGO variantu asi v tom posledním updateu, vrátili nám i v rap. Disco. Tahle byla taky už několikrát. Já už jsem myslel, že další. Snowflake, jo, to je starý emote. Tohle je stejný vlastně. To je taky zpátky. Bylo to asi před 2 týdny. Jet je zpátky. Pickaxe. Envoy. Snowflake. Oni nevydali ten emote na nový rok, co? Já si myslím, že ho zrušili. On teda je stále v souboru hry, ale myslím si, že Fortnite ho nevydá, protože už je pozdě. Teď zítra máme březen, takže proč by ho Fortnite měl teď vydávat? Spíš si myslím, že bude zrušený. Clash je zpátky, Cryptic, smějící se emote asi stále ne. Fortnite nás už nějak překvapí. Máme nové instrumenty, ojoj. Takže blok. To jsem zvědavý na tu cenu, jestli epický budou stát méně. Měla by to být epická rarita, co jsem koukal. Jestli to bude za 1500, no. Tak co? Jo, vlastně to je za... Ne, počkat, epic. Je to epic? Ne, to je modrý. Aha, tak tohle je modrá rarita. Já vím, že epiky mají stát 1500 a modrý... Možná 1200, ne? Myslím, že modrý stojí 1000 a epiky 1500. OK, asi to potom dokoupím do zbytku setu. V pátek jsou nové jam tracky a tohle už je stejný. OK, tohle je dnešní shop. Díky, když budete něco kupovat ze shopu, třeba novej Icon Series emote na Supporter Creator Code Paju 4. Doražte odpoledne na stream a my se uvidíme zítra u dalšího shopu. Zatím ahoj.